To je naše tělárna. Čau, Erik. Tak, tohle bude asi plný zítra všechno. Jsem Martin Krištof, jsem libero, zde působím už 7. rokem a chtěl bych vás tímto přivítat. Pojďte se mnou dál, čeká tam malej klučík můj a manželka. Tak pojďte dál. Čau, Fili, dívej, koho ti vedu. Koukej, Fili. Je to náš divák, tak pojď. Tak vás vítám u nás doma. Rád vám představím samozřejmě moji manželku a mýho malého Filipka. To jsme my, naše kompletní rodina, a provedu vás po našem bytě, kde celoročně přebýváme. Tak, pojďte za mnou. Ukážeme pokoj, kde spí Filipek a maminka. Tatínek tam spát nemůže, protože by nemohl fungovat na tréninku potom. Tak. To je malej kutloch. Tak. Nakoukneme do kuchyně. Do, nejme si říct, království. Moje určitě ne. Tady většinu času tráví opět manželka. Já samozřejmě jenom, když odnáším nádoby. Tak na toaletu vás brát nebudu asi ani, aby se neslušelo, ale pojďte dál. Tady je obývák, kde trávíme určitě nejvíc času celýho dne. Tak, zamáváš? Jo. No. A jako poslední ukážeme na půl pokojíček Filipka a na půl táty, kde má táta postel. Tak. Víď, ukážeš hračky? Tak, to ukáž tady. Je to nějakým způsobem určitě už od rána nervózní. Jo, protože člověk by už nejradši v tom zápase byl. Ten čas se vleče pro mě poměrně pomalu, jo. Ráno klasicky na snídat se valím do haly, kde máme jak rozbor u videa, tak trénink hodinový, který vlastně jakoby obsahuje protahování a nějaký rozpinkání s balonem. Poté je společný oběd s hráčema, jedu domů opět, kde se snažím teda, když to vyjde, se na hodinu třeba natáhnout a dám si kávu a valím se zpátky do haly. Jo. Takže tam ten den je absolutně jenom o volejbale z mýho pohledu a já nevím teda, jak to vidí moje manželka. No tak u nás to dřív bývalo, že když jsme měli společné obědy, tak to bylo fajn, ale teď díky tomu, že Martě trénuje a potom obědvá s celým týmem, tak jsme s Filipkem sami a já se snažím uvařit něco rychlého, aby jsme pak Martěvi tady chvilku vyklidili prostor, protože Filipek je dost náročný, to vidíte, že on musí být pořád s ním. Takže my se jdeme projít, aby Martě měl opravdu aspoň hodinu čas na to, aby se vyspal a trochu nabral síly a mohl o tom volejbale přemýšlet a nejenom o tom, kam s Filipkem jakou hračku vzít. Když je teda nějaký volný den, tak mají dost velkých aktivit. Třeba včera Martě byl u nemocných dětí v nemocnici, se tam s nima pobavit a trochu jim to tam zpříjemnit. Celkově v tom klubu je to nastavený, takže víceméně opravdu těch úplně volných dnů je málo. A protože v každém volném čase se jakoby klub snaží nějakým způsobem dělat reklamu volejbalu, aby nalákal víc fanoušků do haly, aby získal víc sponzorů na příští rok, takže těch aktivit je nespočetně, jo. Jak už říkala Zuza i vlastně, co se týče těch nemocných dětí. Ale samozřejmě, pokud ten čas je, tak trávíme ho spolu. Je jedno, kde procházky, zajdeme si na kávu. Pokud je volný čas, tak zkrátka je rodina pohromadě. Jsme sem přijeli, tak jsme si říkali, že tady jsou snad všude jenom mrakodrapy, protože
to teda, tak si běž někde. Tak to bylo takový jako náročný na začátku, ale potom jsme se tady prostě nějak zžili, hodně nám pomohla rodina Kachová, ty byli naši taková, no oni jsou naše rodina, kamarádi velice dobří, takže s nima jsme trávili většinu volného času a pak když odešli, no tak klasika, jsme byli jenom, teď už teda jenom my tři a já jsem tady pracovala a my jsme to tak strašně rychle to uteklo. Zvykli jsme si natolik a tak, že určitě při tom, až to nastane, že to nastat musí, že jo, to, co jednou začíná, musí i skončit a budeme se stěhovat zpátky domů, tak určitě to bude těžký, protože 7 let, já nevím, jestli tady budem dál nebo nebudem, protože mi končí smlouva, to, co přijde, zatím nevíme, ale ta doba, kterou jsme tady strávili, byla doposavat, musím říct, velice dobrá, vynikající. Co se týče sportovní stránky, já nemůžu říct jedinýho půl slova, ten klub udělal takovej pokrok od první sezóny, co jsme přišli, že to si nedovedu ani vybavit zpětně, jo, jaký ten pokrok nastal. Takže... Tak to, tak se mějte, já fričím, opustil. Takovec, se daří. Milujem tě. Chvíli, dej pusu. Zamáváš? Zamáváš, dej pusu. Čau. A uděláš pápa? Tak večer, ano. Uděláš pápa? Tak čau. Jo? Pápa. Tak ať se daří, jo? Čau. Ahoj, čau. Haló, Mark? Dobře. Tak pojďte za mnou, tady je naše kabina. Tohle je nejlepší člověk na světě, ten nás dává dohromady. Čau, jak se máš? A Christian Schwan, bravo, Kiki. Tak, tady je můj kutloch, tady je moje místo. Dneska to bude určitě taky dramatický. Ještě jsem s nimi za těch 6 let nebo 7 let nezažil žádný zápas, který byl lehký, takže bude určitě plná hala. Fanoušci budou taky nažavení, takže bude to od posledního míče do posledního balónu dramatický, víc než dost. Těším se moc, i když jsem pro dnešek nedostal důvěru, nicméně je to nastavený tak, že nás tady 13 hráčů a je jedno, kdo tam bude. Počítat sebou na konci body, takže a ty jsou pro nás důležitý, takže si jdeme na 3 body. Jak byste zhodnotil dnešní utkání? Vítězství, takže perfektní. Představoval jsem si, že bychom mohli vyhrát za 3 body, ale jak bylo vidět, opět jsme začali tak nějak asi vlažně, nebo nevím, zkrátka jsme se nemohli dostat do zápasu. Zaplať pambu za 2 body, takže jo, dobrý. Vidíme se při zápasech reprezentace. Čau.